No, 40. Jsem na hřebenovce, takže začátek nejzačátkovatější. Tenhle ten týden, první dva dny pohoda, pak jsem jel ke tchánovi, dělali jsme vrata, tři dny v kuse. Obrovská práce, od 8 od rána do večera. Zvládli jsme to, myslím, že docela se to povedlo na dočekávání. Ale podařilo se mi urvat jeden trénink a ještě ne celý. 12 km v jižních Čechách. Takže teď jdu 42 a až ji dokončím, pokud se mi to podaří, protože jsem fakt vyřízený, co budu povídat. Tak, ale asi jo. Tak mě bude zbývat na zítra, což je neděle, si dobře počítám, 15 plus 3, 18 km. Což samozřejmě jako trasu nějakou na to mám a mohl bych to dát, ale ten další týden by byl asi brutální. Jo. Takže se zítra budu nějak rozhodovat, jestli bude první týden, kdy nedám 100 od začátku roku, jako můžou být. Jako jsou tam nějaký rezervy samozřejmě a tak dále, takže to jako problém není, spíš je to takový morální problém. Že mám pocit, že když jsem tak dlouho vydržel, tak přece sakra na konci března. No. No takže prostě to bude zítra se rozhodovat. Další dva velké milníky. Čtvrtina cíle 5000 km. No to je něco jako zítra nebo tak. A kilometrově myslím si, že už je to dneska. Jestli si to dobře vybavu, nevím. Je to 1250 km. No, to se uvidí. To jste viděli v levém horním rohu na začátku videa, to teď nevím, protože jsem to prostě nespočítal před cestou, ale jak to není dneska, tak je to prostě zítra nebo v pondělí. No a jako to je samozřejmě obrovský úspěch, protože jsem měl velký obavy tady z tohohle tréninku a když jsem dal čtvrtinu, tak už jako dost se to stabilizovalo, ty podmínky a ten můj výkon. Takže bych řekl, že je dobrá šance, že se to podaří dokončit, samozřejmě pokud nebude nějaký fatální problém. No a další zajímavý cíl, který shodou okolností je v podstatě na podobný období, na stejný období, tak je čtvrtina mýho životního, to je životní, to je prostě životního cíle, který jsem začal chodit v roce 2020, ale vyformoval se až v průběhu toho chození, nebylo tak, že bych řekl v roce 2020, 14. když jsem začal chodit na denní bázi, teď jdu na ten cíl, ale vyformoval se nějak postupně, několikrát jsem ho zmiňoval v různých etapách svého tréninku a v podstatě se úplně definitivně doformoval do své podoby až někdy asi před rokem. Jsem řekl, jo, prostě tohle to budu dělat. No a ten cíl spočívá v tom, že prostě si vezmete čáru tužkou po svým poledníku, si jedete dolů na rovník, tam si uděláte tečku, okřížek a tam je start. U mě, v mém případě, je to v moři, samozřejmě. Kus od afrického pobřeží. A jdete, v mém případě, já jdu na západ, samozřejmě, vždycky na západ. Nikdy ne na východ, vždycky na západ, takže já jdu na západ. No a čtvrtina cesty prostě je někde. A já nevím, kde to je. Já si myslím, že to je ještě furt v moři. Ale musím se podívat, už si říkám několik měsíců. Musíš se podívat, kde vlastně seš. Jestli jsi měl nějaký ostrovy a tak dál. Každopádně prostě ta cesta kolem světa po rovníku je více o plavání než o chození, logicky. Takže se nejde jako jít, musíte jít někde jinde, já i chodím prostě v Čechách zatím, ale samozřejmě určitě do budoucna to bude nejen v Čechách. No a čtvrtina je prostě za mnou, takže to považuji jako kdyby taky za obrovský zářez. Na začátku mi to přišlo jako absurdní, asi musíš si dát nějaký absurdní cíl, nějaký, který je prostě ten, za který to všechno stojí. Ten prostě konečný. No a to prostě je tohleto. A teď už samozřejmě, jak mám čtvrtinu a ještě si nepřipadám tak starý,
tak si říkám, že co pak bude dál, že jo? To budu mít 50 nebo 51 nebo něco, že ho dokončím. Bylo by to hezký, kdyby to bylo v pade k 50 nám, ale asi nebude. Nebo nevím, samozřejmě, možná, že zmagořím a začnu chodit 7000 za rok třeba. Ale nevím, zatím vlastně je to předčasný o tom soudit. Ale v tomhle věku vlastně bude dokončená. A pak jsem si říkal, že by se dala ještě teda došlápnout ten kus dolů po tom poledníku. Říkám si, no tak šel jsem z domu, že? Na tu cestu kolem světa po rovníku, musíte jít dolů a pak zase nahoru. Takže tím bych si to trochu natáhl. No, ale stejně si myslím, že tak ve 52, ve 53 budu mít hotovo. A životní cíl bude třeba v průběhu času toho, než ho dosáhnu, nahradit nějakým větším životním cílem. No. Ale každopádně prostě takhle to je, takhle jdu, takhle šlapu a je potřeba prostě samozřejmě vytrvat, neucnout teď na vavřínech, ale to se podaří čtvrtiny, tak to je super, ale dokud nejste za půlkou, tak furt ještě jste na začátku. No, takže já budu doufat, že mě zdraví vydrží a nadšení pro věc a že se to všechno zdaří.